60, levá 6. Pravé 6. 80. Brzda pravá 6. Do levé 4. Dvůra. 150. Brzda levá 5. Pravé 4 široká, 150, levá 5, levá 3, bordel, pozor, a dopravé 6. Levá 5, 30, levá 3, 200 a brzda včas. Zprava, jo? Jo, jo, jo. Třicet. Levá 3-4 dlouhá. Tady ještě opatrně. 50, levá 2 a brzda levá 3. Pravé 3-6, do 4-5, sto padesát, brzda do pravé 6, do levé 4 bordel a do levé 6. Kot. A do pravé 6. Sto? Ne. Pravé 6. Pohodě. A díra tady, jo? Už jsem se našel. Sto. Brzda levá 5. Pravé 5 široká, 150, brzda levá 4, 50, levá 3, bordel. Jaj. Já jsem ho ale trefil, koko. Brzdí včas, jo? Jo. Už se to pakuje. A retarder zprava. 30. Levá 3 dlouhá. 3-4, jo? Jo. No, zuchlí. A váže levá 2. A tady na konci brzdičky. Jasný. Levá 3. Do pravé 3-6. Kurva, kokot. A levá 4-5. 200. Brzda pravá 3. Zas bordel. Jo, já si to zabrzím na tom. Jo. Levá 4 bordel. 50. Trefil jsem ji, že? Jo, 50, levá 6, pravá 6, to bylo pěkné, a pravá 6, 100, a pojď, hobluj, pravá 6, a váže levá 4 dlouhá. To je doškubané ty gumy. Pět. Do pravé 5. Pravá 5 dlouhá a 150.
50 a jdem do cíle, jo? Jo, jo, jo. A já už ti nebudu čít. A ser na to. A pojď brzdičky, pojď, ukaž se. Ještě potáhni. Ha, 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 ha.